Nabuj to, komentuj to. Ruleta. Je to tvoje. Prohoří tam. Nebezpečně na mě. Já chci dobře. Pánové, to je ona, vole. No, nic. Zkusíme. Další kolo. Oh! Vicky, Vicky. Paráky platíš. Vykyra není, ne? Wow! Platím paráky. Ty vole, kolik je tam je? Ještě jedna. Tři? A ta druhá bude, vole. Kuci, vole. Je to... Ty vole. Ty vole, bacha, vole. Já se to bojím, vole. Ty vole, tak ono to přece jenom vyšlo na mě. Do psí prdele. Natáhni a boukni, vole. Netoč. Netoč. Roztoč. Netoč. Oh, že to vyšlo na všichni, každý se vystřelil. Já teď hraju dívku z toho. Já jsem v tom nevině. Oni mě řekli, natáhni kohoutek a zmáčkni spolu. A chlapce! Není tam. Když sedl zapínal, dříve než sedl těl, se můj ještě varoval. Na čískakou je tam velký sraz. Té pouči, zanotáme chyba, tak nalákneme. Není tam. Je tam. Není. Je tam. Vyhrál, vole.